Během souboje Brumbála a Voldemorta na ministerstvu kouzel dojde k momentu, kdy se během jejich epického střetu Voldemort několikrát pokusí zasáhnout Harryho kletbou Avada Kedavra. Zvláštní ale je, že Brumbál Harryho pokaždé úspěšně ochrání a ve skutečnosti selžou všechny Voldemortovy pokusy použít smrtící kletbu. Už v Ohnivém poháru se dozvídáme, že proti této kletbě neexistuje obrana. Profesor Moody, ve skutečnosti převlečený Barty Crouch Jr., při hodině vysvětluje kletby, které se nepromíjejí, a jasně říká, že proti smrtící kletbě neexistuje žádná obrana. Jak tedy mohl Brumbál zastavit kouzlo, které údajně zastavit nejde? Ve skutečnosti to bylo často špatně pochopeno. Barty Crouch Jr. nikdy netvrdil, že smrtící kletbu nelze zastavit za všech okolností. Měl na mysli, že neexistuje žádné protikouzlo, které by ji odrazilo nebo zablokovalo během souboje. V běžném duelu by kouzelník použil například štítové kouzlo. Proti kletbě Avada Kedavra je ale taková obrana k ničemu. Smrtící kletba štítem jednoduše projde a zasáhne svůj cíl. Totéž platí i pro ostatní obranná kouzla. Žádné z nich ji nedokáže odrazit. To ale neznamená, že ji nelze zastavit vůbec. Pokud se mezi sesilatele a cíl dostane dostatečně velká fyzická překážka, zelený paprsek ji neprojde. Právě toho Brumbál využil během souboje na ministerstvu. Nevyslal žádné protikouzlo ani ochranné zaklínadlo. Místo toho pomocí magie rozhýbal velkou zlatou sochu z kašny a postavil ji mezi Harryho a Voldemorta. V knize se píše: bezhlavá zlatá socha čaroděje ožila, seskočila z podstavce a s hlasitým rachotem dopadla mezi Harryho a Voldemorta. Smrtící kletba se pouze odrazila od její hrudi, zatímco socha rozpřáhla ruce, aby Harryho ochránila. Když to Voldemort uviděl, vykřikl a pak poznal, kdo zasáhl. Brumbále. Během tohoto souboje Voldemort použil smrtící kletbu ještě několikrát a pokaždé neúspěšně. V jednom případě Brumbál jednoduše uskočí, jindy Voldemort prostě netrefí. Při dalším útoku Brumbál oživí sochu Kentaura, která se postaví do dráhy kletby a zásah za něj schytá. Celkově je zajímavé, že zabíjení pomocí kletby Avada Kedavra působí až příliš snadně. Člověk by čekal, že zkušení čarodějové budou častěji využívat úhyby nebo fyzické překážky, aby se před smrtící kletbou ochránili. Ve většině případů se ale její oběti jednoduše nechají zasáhnout. Samozřejmě to vyžaduje rychlé reflexy a správné načasování, ale pokud stojíte tváří tvář Voldemortovi, je docela bezpečné předpokládat, že dříve nebo později tuto kletbu použije.